Dneska vyzkoušíme všechny druhy doktora Pepra, který se nám jenom podařilo sehnat. Máme tady klasický druh, nebo Zero Sugar Strawberries and Cream. Nechutný. Měli jsme to s Radim jednou, když jsme jeli z Prahy ve vlaku a nebylo to dobrý. Kamo, cítím se jako Forrest Gump prostě. Dneska vypiju fakt hodně Dr. Pepru. Akorát se nesetkám s prezidentem, tak se u toho nepočůrám. I wasn't hungry but thirsty. And number two, they was free. I must have drank me about 15 Dr. Peppers. Na mentushop.cz najdeš novej cool merch, teď právě na obrazovce vidíš všechny designy ze předu i ze zadu, vypadají velmi dobře a ještě nás nový čekají, takže pokud nevíš co k Vánocům, mentushop.cz. Jako první tady máme klasický americký Dr. Pepper v plechovce. Já mám škytavku, takže v celý tohle video budu škytat, tak už teď jsem naštvaný. Tak já budu mluvit celý tohle video, to je v pořádku. Silná višňová příchuť. To je právě to, jsou to višně nebo ne, vole? Co jiného by to bylo? Ono je to receptura, ono už je to přes 100 let starý, že jo? Okay. A prý je v tom asi 23 různých věcí, které mají tvořit tu chuť. Jasně. Ale je to pořád tajný ta receptura, jakoby mají to jenom ty výrobny, takže lidi se dohadují o tom, co to je, že v tom je jako rybíz, třeba lékořice, mandle, byly prostě různý věci. Byly v tom původně listy koky? Ne. Aha. Ale, zajímavost, Dr. Pepper je nejstarší značka takovýhle sodovky sladký na světě. Je o rok starší než Coca-Cola. Fakt? Jo. Zaregistrovali ji jako ochrannou známku v roce 1885 a Coca-Cola 1886. No, a je o 8 let starší než Pepsi. Takže šachmat. Tohle je cool. Klasický Dr. Pepper, tak jak ho známe, pokud se občas koupíte v plechovce nebo ve flašce, takhle chutná klasický Dr. Pepper. Jdeme se podívat, máme tady od něj ještě varianty. Jako třeba tuhle variantu v láhvi. Musím říct, že to je teda hodně cool. Takový vintage look. Nevím, co znamená to 10-2. To ti řeknu, kámo. 10-2-4 je, prosím tě, reklamní slogan Dr. Peppera. Je to kvůli tomu, že v lidském těle za běžných okolností v 10.30, ve 14.30 a v 16.30 klesá cukr. A Dr. Pepper propaguje to, že by si směl dát v 10, ve 2 a ve 4 Dr. Peppera, aby si získal energii a cukry, protože ti v těle klesá cukr. Je tady každopádně claim made with real sugar. Takže by to mělo být z reálného cukru, a nebo s reálným cukrem. A může tam být reálný cukr jako jakýkoliv. Umělý sladidlo, jakoby plus to asi, hádám. Ne. To je americký. Nech toho, to je dobrý. To je otáčec. To dělal Frisco, mám pocit, v Čechách. Je jinak sladký. Je to méně sladký, mi přijde. Když to ochutnáš na první dobrou, když to spolkneš, nebo když ti to vleze na jazyk, tak je to podle mě méně sladký, pocitově. Ono cukru tam může být stejně, ale jestli to je nějaký reálný cukr, teda do jistý míry, tak to působí podle mě méně sladce na chutěvých pohárcích, než ty umělý sladidlo. Chutná to jinak, je to jako kdybych olíznul fakt sladký kus dřeva sladkýho. Když by si spocukroval třešňový, nebo nalil sladký syrup na třešňový dřevo a pak ho olíznul, takhle by chutnalo. Kdyby ses nalil sladký syrup na třešňový dřevo a pak to použil do smoukru? A hezky by se ti ta chuť dostala do masa nebo do klobásky? Myslíš, že by si mohl z Dr. Peppera udělat nějakou jakoby sladký sos na žebra a udělat to s tím? Dělá se. Protože to by mohlo být reálně dobrý. V Americe se dělá Dr. Pepper barbecue sos. Normálně. OK, tak to věřím, že by mohlo být fakt dobrý. Tohle to teda není jako originál, jo, ale ty originální skleněné lahve Dr. Peppera jsou poměrně vzácný jako pro sběratele. Fakt? Že to reálně schánějí. Sklo je sklo. Myslím, že jsem to dával posledně do nějakého Věděli jste okénka pod jiným videem, protože jsem to taky nevěděl a vlastně jsem se to dozvěděl jako novinku. Oni umělý sladidla mají třeba 100x až 1000x větší sladkost jako na chuťových pohárcích. Takže ty do toho můžeš dát jakoby stejně cukru, ale vlastně to bude chutnat mnohem víc sladce, protože to je z umělého sladidla. Další normální Dr. Pepper je japonský, je to japonština? To vypadá to, jo, je to japonština, je tam smiley. Jak prostě si nevíte, jestli to je čínština nebo japonština, podívejte se na další text a když tam vidíte tady toho smajlíka, znamená to, že to je japonština. To je ještě méně sladký než ten ze sklenice, nebo jako minimálně to chutná méně sladce. Je to méně dochucený, mi přijde, že nebo jako... Tak, no. Ale tady jsou nějaký japonský znaky a zatím je napsáno 11 gramů. Ale já si myslím, že to bude o trošičku méně cukru než v tamtom. Ale zase je otázka, co do toho dávají. Jestli v tom je nějaký jiný umělý sladidlo, jak to může chutnat méně sladce. Prostě. Každopádně chutná to pořád jako klasický Dr. Pepper a my jsme zvědaví na ostatní příchutě. Japonská plechovka zajímavá, ale chuť ničím specifická.
Každopádně máme tady ještě dvě normální plechovky. Jedna je Zero Sugar, jedna je Light, nebo Diet. No. Těžko říct, co to znamená upřímně. No, my jsme tady tohleto řešili teď, že vlastně třeba mě hrozně nechutná Cola Light, jako, nebo Cola Diet, jakoby to mi nechutná. A Zero mi přijde v pohodě. A Honza to má přesně naopak, že mu jako Lightka chutná a Zero mu přijde horší. Ne, nevadí mi Zero, já se dám klidně jako Zero, ale prostě jako Lightka mi přijde dobrá a nechal, proč všichni jako hejtujou. Mně přijde fakt nechutná ta Lightka. Tak by mě zajímalo, jestli bude jako vyložený rozdíl mezi jako Dr. Pepper Diet a Zero Sugar. OK, takže první tady máme. Tak nejdřív dáváme Zero. Voní to hned na první, to voní úplně jinak než klasický Dr. Pepper, co? Jako všude tam cítíš tu brutální višňovou chuť. To ani nechutná sladce. Většinou tyhle ty Zero, většinou tyhle ty Zero verze jsou dohnaný těma umělýma sladidlama a je to třeba chutná to ještě víc sladce než klasická kola nebo něco. Tohle nechutná sladce vůbec, teda to je takový hořký. To nejblíž to je té japonské verze z hlediska sladkosti, protože je to jako hrozně málo sladký, ale zároveň tam je hrozně málo té chuti toho originálního doktora Pepra. Tohle kdybys mi dal v blind testu a neřek mi, co to je, tak bych v životě nepřišel na to, že to je doktor Pepper. Kam, tak to vůbec. Tak ty nemáš chuťový buňky, ale jestli tady k tomu nečuchneš a neřekneš, že to je doktor Pepper. No mně to totiž přijde. Já takhle, já bych tady něco řekl, ale potom nám YouTube zase označí takovým tím health and safety doporučením, ne. Že jsem tady řekl to slovo. U těch předchozích tří plechovek z toho byl vyloženě cítit doktor Pepper a chutnalo to jako doktor Pepper. Tahle Zero verze je tak divná, mně přijde, že to nemá skoro žádnou chuť a pak tě to prostě jakoby ty bublinky ti tady na konci prostě někde v hrdle ti dají takhle jako ráno a to je celý, co to dělá. Já si myslím, že mám o dost citlivější chuťový buňky. No ty máš celkově citlivější buňky. Jako rozhodně citlivější chuťový i to a cítím tam jako hodně toho doktora Pepra, ale pojďme vyzkoušet tu Diet verzi a uvidíme, jaká bude. Tohle cítím víc podle mě než ta Zero verze, ale. Tak to mám brutálně vodnatou chuť to. Kámo, tak to je normálně. Dobře, OK. Mezi těma dvěma věcma je znatelný rozdíl. To je jako fakt velký rozdíl, tohle to chutná jak voda. Jakože kdybys vzal tohle a dal to 50-50 s vodou. Chtěl jsem říct, že tohle to chutná jakoby, jako kola ve školní jídelně, když to bylo na natáčení, kde prostě vzali nejlevnější jako Coca-Colu, kterou sehnali, nebo nejlevnější kolový nápoj, který sehnali, a pak ho zředili vodou, podle mě. Tak to chutná. To chutná prostě jako zvětralá šerikola prostě jako. Jakože bys otevřel tady tu plechovku toho doktora Pepra a nechal to den stát prostě na kuchyňský lince a pak si to napil a takhle nějak by to chutnalo. A ještě bys do toho dal trochu vody. Mně to přijde, že jsi dělal jako soda stream, ale omylem jsem zapomněl dát ten sirup a zůstal tam jenom trošku toho sirupu a dojelo se to tou sodovkou. To chutná jak sodovka. Nevím, ta diet verze je příšerná, jako tohle se mi nechutnalo a ta diet verze je mnohem horší. Jakože ta Zero Sugar je relativně v klidu, pokud tam nechceš tu plnou chuť toho, nebo nevadí tě, že tam není ta plná chuť toho pepra. 50-50 sodovka, to je prostě hnus. Dr. Pepper Sherry, tahle ta krásná tmavě zelená plechovka. Můžu jenom říct jednu poznámku, jsem zmatený. Proč je jakoby od Sherry Coly edice Sherry? To je právě to, protože Dr. Pepper není Sherry Cola, že jo? Ono to je z toho hrozně cítit, ale ta příchuť nemá být vyloženě jako vyšeň nebo třešeň. Ale takže podle mě tohle je s větším obsahem třešně a proto je to Sherry. Wow, jde to cítit jako Dr. Pepper, jako Sherry Cola, ale je to víc třešňový, jakože ta vůně. To asi je jo. Tam to aroma intenzivnější. OK, tak to chutná ale úplně jinak než Dr. Pepper. Dr. Pepper, do kterého si nalil jako mukosolvan, já se tady zase budu opakovat, ale je to syrup na kašel, třešňová příchuť, jako jak u těch Primů. Jako další, tady máme Sherry Zero Sugar, ta plechovka je fakt hezká, taková tmavě modrá. Klasický Dr. Pepper chutná jako Sherry Cola, Zero Dr. Pepper chutná jako zředěná Sherry Cola, Dr. Pepper Sherry chutná jako brutálně intenzivní Sherry Cola, tak by Dr. Pepper Zero Sugar Sherry mohl chutnat jako klasický Dr. Pepper. Uvidíme. Maximálně trochu intenzivnější, má teda příšernou barvu, to je fakt jako strašidelně to je oranžovo-červená věc, barva. Chutná to jako zředěnej sirup na kaše. Kamo, tohle stojí, ale přesně ta teorie, kterou jsem říkal. Tohle chutná víc jako Dr. Pepper bez cukru, než Dr. Pepper bez cukru. OK, to jo. Jakože nechutná to jako klasický Dr. Pepper? Ne, nechutná, ale je to k tomu blíž než Dr. Pepper Zero. Jakože neřekl bys, tohle co, když bys takhle dal, tak bys řekl, ty kráso, ten Dr. Pepper Zero chutná celkem slabě, ale jako cítíš to v tom. Cítíš a neřekl bys, že to je Zero verze. To jo, Sherry. To je pravda. Ono vlastně je vtipný, že jak se teď dělají všechny, že jo, Zero verze jako doktora Pepra, tak v minulosti, konkrétně během druhé světové války, tak bylo, že jo, máš málo materiálu, málo prostě potravin kvůli tomu, že jsi ve válečném stavu,
A v Americe, jelikož byl na přídělový lísky cukr, že byl jakoby nedostatečná komodita, tak se normálně schválilo to, že pro vojáky se zařadil Dr. Pepper jako součást jako jídla, jako výživy pro vojáky, aby měli prostě cukry, tak jim na frontu posílali Dr. Pepper, kámo. Takže Dr. Pepper prostě řešil cukrový problém. A my teď pijeme Zero Sugar verze. Jako zdravotnictví dřív bylo obecně jako skvělý, když ti třeba předepsali jakoby to, aby si konzumoval rtuť, že to vyřeší jako tvoje problémy a podobně. Takže... Nebo ti doktor předepsal kouření. Dr. Pepper, sherry, vanila. Tak mám rád reálně. Já bych tohle nazval prostě jako Dr. Pepper vanila, protože odmítám prostě přijmout to, že Dr. Pepper... A on je taky hrozně třešňovej. To je jak ten sherry, ale ještě vanilkovej do toho. Dobře. Ale tohle mi docela jako chutná. Takže to je jako, když bychom to popisovali na zmrzlinách, no. Je to jako kdyby si zdal kopeček vanilkový a kopeček sherry zmrzliny a pol si to sherry toppingem. Je to takový zmrzlinový pohár divný. Ale tohle už se docela dá pít, ona ta vanilka to docela podle mě neutralizuje, že necítíš za stolik tu třešeň. Jako je to meh. Není to jako vyloženě špatný, když ale... je to hodně studený, tak se to dá v celku dobře vypít, jako. Spousta věcí, když je hodně studených, tak chutnají dobře. No, jako jo. Třeba Argus. Kámo, ty bys tak strašně chtěl spolupráci s Argusem, já to vím, kámo. Já bych chtěl prostě primárně spolupráci s Lidlem. Já bych chtěl být tak moc Parkside influencer prostě. Tady je jako hlavní věc, já chci hrozně jakoby vrtačku, takovou sadu vrtačky s vrtákama a s metrem a tak od Parksideu. Hmm. Kámo, ale Lidl to přestal prodávat, to prostě na webu to má jako out of stock. Zaveďte zpátky za 2499 korun vrtačkový set Parkside. A dost! Hele, když už jsme u té vanilky, jo, Dr. Pepper Vanilla Float, jasně. Mám to plný sklep, je to můj oblíbený Dr. Pepper. Je to podobná věc, jako když jsme tady pili Vanilla Cream Root Beer, tak moc, jak to bylo sladký a říkal si, že to je jako desertní nápoj, jo, jo. Že to piješ v podstatě jako zákusek. Tohle se tomu blíží. Není to stejný. Není to root beer, můžeš ale... dělat takový ten trik, jak... Ne. Jak jako vůbec. A nevím, jestli bych to dělal. Právě zkoušíme v podstatě jakoby vanilkovou šerikolu, která se na nic nehraje a neříká, že je o sobě vanilková šerikola, ale ve skutečnosti je. Tohle je fakt jako desertní Dr. Pepper. To je velmi desertní. To je jako zákuskový Dr. Takový krémový, jakože dokážu si představit, když bych chtěl prostě dostat cukrovku jako lehkou, jo. Že bych si koupil větrník, snědl bych si ho a zapíl bych to zapíl tím. Zapíl bys to tím, no. Jako důvod, proč to mám plnej sklep, je, že si tuhle tu plechovku jdu dát třeba tak jednou za měsíc prostě, nebo jednou za dva týdny, protože opravdu to je jako nesmyslně sladký. Ale když na to dostaneš chuť a potřebuješ jako nabombit cukry do sebe, tak si to dám. Kamo, dát si prostě jako panáka třeba legendária. No to jo, to musí je dobrý. A dolejt si to tady tím, jako já obecně, já mám rád vanilkovou kolu s rumem. Jako kdybych pil alkohol, tak to dělám, protože to bude dobrý. Já to jako nepiju, ale jako je to chuť, která mě strašně baví, ale nepiju to, protože je z toho akorát blbě. A vlastně pořád nepiju, už, moment. Aha, dozvíme se to teď. Moment, 6 týdnů, 42 dnů bez alkoholu, to je celkem slušný. To je dobrý. Každopádně tohle je dobrý a dal bych si to velmi rád s rumem, jakože byl bych schopný si dát takhle jako jeden, dva drinky max, protože ti další den jinak bude strašně blbě z toho cukru, co budeš pít v tomhle to a v tom rumu. Hlav, no, to jo. A bude tě bolet hlava, ale jakože prostě jako desertní, dal bych si to radši než prostě třeba vaječňák. Každopádně jako já si tohle to dám třeba, když si objednám fakt jako prasácký burger, který je jako hodně slanej, jakože slanina, prostě síra, všechno, tak to tím jako vyrovnáváš, protože pak, no ne, ty chutě v puse, když máš totálně prostě úplně na druhé straně toho spektra, tak tohle to nechutná tak sladce. To nedává žádný smysl, Tomáši. Ne, seriózně. Jako když si objednáš fakt prasácký burger, tak by si pak měl dát, vole, salát a vodu pitnou, a ne něco, co obsahuje plně třeba 60 gramů cukru na plechovku. Kámo, tyhle ty lidi, co nechtějí dostat cukrovku, nechápu. Jdeme dál. Hele, další věc, cream soda, je to hezky studený, tenhle ten zrovna. Okay. Je to věc, kterou si kupuju ve své lokální večerce poměrně často, protože ta má poměrně často zrovna tohle pepra. Jaký je rozdíl mezi cream sodou a vanilkovou? Tak cream soda není vyloženě vanilková. Cream soda je prostě jako pohlazení na duši v podobě Dr. Pepper. Jo. Ale jako, chápeš, co tam dělá ten cream? Dělá to, není to náhodou ta vanilková příchuť? Jak kdyby to bylo zjemněný tou smetanou, no? Pocitově, když to ochutnáš, tak je to méně sladký než ten vanilla float. Takže je to taková věc, která se dá jako pít, podle mě. Pilk. To není pilk. No jasně, pilk je nechutné, ne, jako. To je, Tomáš, to je jenom, že si to říkáš ve svý hlavě, že to je nechutný. Já si ale... to neříkám ve svý hlavě, já si to ochutnal a bylo to hnusný. Ne, to je, protože tam byla ta smrad toho mlíka. A kdyby si zdal Pepsi se smetankou, tak chutná takhle. Cream soda Zero Sugar.
To jsem si dával, když jsem omezoval cukry, tak jsem si kupoval cream soda zero sugar. Tohle zní jako něco, co by mohlo být reálně dobrý. Protože to bude pohlazení, ale zároveň bez cukru. Je to takový to nahořklý pohlazení, protože je to zero verze, samozřejmě. Ale furt je to aspoň lehké pohlazení, není to úplně špatný. Pořád to není úplně můj šálek doktora Pepra. Na druhou stranu, když jsem se fakt jako snažil omezit cukr, ale nejde to jako ze dne na den úplně a chtěl jsem mít aspoň ten pocit, že piju něco sladkýho, tak jsem si tohleto koupil ve večerce a jako nebyl jsem úplně nespokojený. Jako neurazí, nenatchne. No, asi tak bych to řekl. Tak jdeme do finále. Máme tady strawberries and cream, takže je to jakoby cream soda, ale s jahodou a pak máme ještě zero verzi. Jahodový milkshake. Já už teď vím, že to bude chutnat jako jahodovo-višňový milkshake. Tohle jsem si koupil s Radim do vlaku, když jsme byli na akci, kterou pořádal Honza Tuna v Praze. Okay. Na podporu dárců kostní dřeně. Tak jsme si pak řekli, že si dáme tri, když jsme šli na vlak a koupili jsme si v Sámošce, prostě na Václaváku, tuhle tu věc. Litoval jsem celou cestu do Pardubic a že byla dlouhá, protože jsme přestupovali na autobus a museli jsme přeloučit ještě autobusem, protože dělávají koleje. A proč jsi litoval celou cestu do Pardubic? Protože to je moc dobrý, tenhle stavěc. Jestli řekneš, že ti to chutná, tak jsi fakt psychopat. Jakože ta umělá jahodová chuť je prostě tohle si nedokážeš představit přes obrazovku, když to popisuju. Jako to, jestli to chceš vyzkoušet, tak běž koupit a jenom si k tomu čuchni. Je to fakt příšerný. Jako bych chutila, to není tak hrozný, jak to jde cítit. Tohle je nejvíc přeslazená, umělá, divná, ty vole, plastová chuť na světě. To je fakt strašný. Chutná to jako cream soda s přidanou, je akorát ne jakoby s šedé kolou, ale s jahodovou kolou. Kámo, tak ty seš prasák. Ale ukázalo se to v těch primech a už jsme tady zase, prostě kámo. Ne, jako seriózně, tohle to chutná jako kola s jahodovým shakem. A je to na stejný princip jako ta cream soda, jenom jsi prasák a prostě jakoby respektuješ to už v základu a tady to ti připadá jakoby proti přírodě. Ale půjdeme do Mekáče, koupíme si tam, tam nemají višňový milkshake. No počkej, ale jako v Americe se dřív normálně, originálně pila kola ještě v některých místech tak, že si do toho dostal kopeček vanilkový zmrzliny. Podle mě jakoby vanilka, jako esence nebo chuť vanilky, jako do toho kolovýho jako druhu nápoje, není jako špatná, ale dává do toho jahody. OK, ještě kdyby to chutnalo jako reálná jahoda, ale tohle to nechutná ani jako jahodový lízátko. Tam je problém v tom. To je nějaký americký výmysl, který představuje jahodu. Ty tam cítíš fakt strašně moc třeba jahodový milkshake, který si dáš v Mekáči. Jako brutálně z toho cítíš. To je, možná je to nějaký jahodový, co jsi měl v Americe někde, protože tohle mě nechutná jako nic uměle jahodovýho v Čechách. Prostě. Nevím, no. Jakože není to určitě můj oblíbený, ale nemůžu říct, že by to byla. A to je jedna jako z nejslabších příchutí, ale je to prostě na princip tý cream soda. Já jsem zvědavej na tu verzi bez cukru, kterou tady máme, která by mohla být o něco lepší. Ono by se to tím mohlo vyrovnat, no. Protože by se to tím mohlo vyrovnat, protože tady to, jako Tomáš má pravdu, že to má fakt brutálně intenzivní chuť. A když vlastně toto zero verzi bude zneutralizovaný, pořád to dost smrdí. OK, no tak tohle bych vypil klidně celou plechovku. Jako neměl bych z toho radost, ale vypil bych tohle to. Tohle není, tady jako, se mi dělá blbis. Tohle je poprvé, co ta zero verze chutná líp než ta originální verze. 100% no, protože tam to je úplně nesmyslně prostě nachucený, jako to fakt nechápu. Dr. Pepper, můžete nám dát vědět, který je váš oblíbený, aby jsme zjistili, kdo z vás je psychopat. Můžete se podívat na mentu.cz. Uvidíme se zase příště u nějakého dalšího sidequestu. Kdybyste měli nějaký nápad, co byste chtěli v dalším sidequestu vidět, napište nám to do komentářů a vidíme se zase někdy. Čus! Zdar!